Manželství není o tom najít někoho, s kým můžeme žít, ale někoho, bez koho žít nelze. A já jsem si 100% jistá, že vy dva jste názorným příkladem na šťastné manželství. Přeji vám z celého srdce to, aby vaše láska byla tak silná, že přežije všechny nástrahy dnešní doby a trvala navždy. Lucky day when the stars align and clouds have gone away.